Kamarádi, nazdar, nazdar, my YouTube friends, boy! Já vás tady vítám, já jsem Lil Dogo, a.k.a. Big Fucking Dogo a vítám vás u prvního dílu druhý sezóny, dámy a páni, druhý sezóny v Be a Fucking Pro, celkově je to 24. díl, takže máme tady premiéru, dáme si jeden přáteláček dneska a dáme tam hned první mistrák v sezóně. Takže si myslím, že se dneska máme na co těšit. Jsem zvědavej sám, jak mi to pojede, jak druhou sezónu rozjedu a bojujem o Stanley Cup, vole. Bojujem prostě o Stanley Cup, hned si vypíšem tyhle cíle a pojďme si trošku zrekapitulovat to, co se nám tady stalo, nějakou historii si říct, body a tak dále a tak dále a pojďme se vrhnout do té druhý sezóny tady v NHL 20 Be a Pro. Double M Foto, brácho, vítám tě tady, nazdar, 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 právě si natáčíme video na YouTube, takže se ti nebudu věnovat, pozdrav nás zatím do chatu, brácho, vítej tady, vole. Takže kamarádi, když se vám video bude líbit, dávejte like, určitě za to budu moc rád. Nezapomeňte dávat taky odběr na kanál, ať tam naženem už těch 1000 lidí, ty vole, vy co koukáte a nemáte odběr, bouchněte ho tam, ty vole. Hele, klidně tady můžeme, hele. Tak tady počkám, necháme to tíkat, vy teďka běžte, dejte odběr. Už to máte? Už to máte určitě, vole, kurva. Takže děkuju za to a v neposlední řadě vás pozvu taky na moje streamy na Twitchi, který jsou každý všední den, jsou i o víkendu, hrajeme NHL, hrajeme MotoGP, hrajeme F1, hrajeme Cyberpunk, prostě děláme reakce, jedeme různý takovýhle věci, takže budu rád, když dorazíte ke mně na Twitch lildog.cz, odkaz najdeš v popisku videa a na Twitchi najdeš rozvrh vysílání, nebo mě sleduj na Instagramu, kde na mojem Insta story najdeš časy, kdy streamu a tak dále a tak dále. Takže odkaz na můj Instač máš taky tady v popisku videa. Takže kurva fix, díky moc a jdem se do toho pomalu pustit. Jedna legendární věta pro začátek. Já jsem Lil Dog a jdeme kurva na to. Přepínám na hlavní scénu, sorry, maličká chybička. Takže, jsme v menu, takhle si to zrekapitulujeme jenom v rychlosti. Vpravo vidíte, že mám 82 level, mám 6 odehraných přáteláků, mám 4 góly, 4 asistence, 8 bodů. Vidíte, že mám už přes 600 000 sledujících, takže very nice, 650 tisíc skoro, ty vole, jsem v první lajně, v první přesilovce bych měl být, oslabení nehraju, tamto, to jsou nějaký extra lajny, nebo co to bylo, I don't know, a pojďme se podívat taky, rovnou si také pojedeme kalendář, máme tady teďka poslední přátelák z Vegas, a 5. října začíná soutěž a budeme hrát v Edmontonu, takže těším se na to, kurva. Další, co si vemem, máme tady k dispozici 9 hodin tréninku, takže to určitě odjedem. Dáme pohyb do stran. Prdele, ne, počkej, zrušit. Zrušit. Ještě dáme postavení v útoku. Tyhle přihrávky potřebuju, na ty nemám, vole. Silové bruslení, trénink střely příklepem, rychlé bruslení, ovládání hole, to chcem. Tak, pokračovat, začít trénovat. Yes, very nice. Strom dovedností, ještě tady si to teďka vylepšíme rovnou hned takhle od začátku, jinak musím se taky tady kamarádi věnovat svým účetu, kde je 26k, very nice, ty vole. Čau Vespry, vítám tě tady, nazdar, takže hele, střelba,
dělová rána vám umožní vylepšovat sílu střely. Ale to si vylepšíme, ty vole, koupit vlastnost. Síla střely z nápřahu, to nechcem, ještě máme jeden. Jeden bodíček, ovládání puku, mistr přihrávek, no, to bych potřeboval zlepšit, ty vole. Jemné ruce, a možný lepší dovedem si kličky a kontrola puku. No, taky dáme tohle, ať se zlepšíme na hokejce, aha, to jsou tři body, ty vole. Tohle je nedostupný pro mě, ty vole, mentalita. Útočnáče zlepšuje přehled hráčů na ledě. No, že schopnost hokejisty zachovat klid ve stresových situacích. Mentalita možná by byla dobrá, ty vole. Bruslení, maximální rychlost. Určuje rychlost, jako hráč obnovuje energii, když zrovna nebruslí. Ty vole, bruslení mě docela láká. Fyzička, tu nemáme vylepšenou. Travost zatím nepotřebuju. Obranu nechci vůbec zatím zlepšovat. Tam moc golů nedostáváme. Ty dialogy, charisma, odemykávání odbude. Přitažlivost, na to ještě jaký je čas. Jako mentalita, vole. Takže přehled hráčů na ledě. Prdele, nevím, no, vole. Zrychlení ovlivňuje dobu, takovou hráč dostane maximální rychlost. Zrychlení důležitý, beru zrychlení, ty vole. Kupuju, ty vole. Zrychlení důležitý, abych hned mohl ujet z toho místa vždycky. To v téhle hře, vole, potřebujem, ty vole. Bonusy k platu máme 88 tisíc, tam nic kupovat dneska nebudeme. Tak, a teďka si dáme statistiky. A Anaheim Ducks. Tohle zatím nepotřebujeme, liga ještě nezačala. A podíváme se na ocenění, jaký jsem získal. Takže Stanley Cup vyhrál Pittsburgh v této sezóně, prezidentský pohár Tampa. Clarence Campbell Bowl udělal se týmu, který postoupí do finálových bojů o Stanley Cup jako vítěz západní konference. Calgary mě vyřadili z playoff, jak jistě víte. Prince of Wales Trophy udělal se týmu, který postoupí do finálových bojů o Stanley Cup jako vítěz východní konference. Dáme si individuální ocenění Arthur's Trophy. Tarasenko udělal se hráči, který vede kanadské bodování ligy na konci základní části. Hart Memorial Trophy. Nikita Kucherov uděluje se hráči, který byl zvolen jako nejúžitečnější pro svůj tým. James Norris Memorial Trophy uděluje se obránci, který v průběhu sezóny na své pozici předvádí nejlepší výkony. To vyhrál Hedman. Lady Bing Memorial Trophy uděluje se hráči, který hrál nejslušněji a zároveň na vysoké úrovni. Nikita Kucherov. Ká pozor, Calder Memorial Trophy uděluje se hráči, který byl zvolen jako nejlepší nováček ve svém prvním roce v NHL, Peter Lil Dog Prindis, samozřejmě, takže very nice ocenění. Conn Smythe Trophy uděluje se hráči, který byl zvolen jako nejúžitečnější pro svůj tým v playoff, Sidney Crosby. Vezina Trophy uděluje se nejlepšímu brankáři, Vasilevský z Tampy. William M. Jennings Trophy uděluje se jednomu nebo více brankářům, který chytali za tým s nejmenší počtem obdržených gólů při minimálně 25 vyhraných zápasech, taky Vasilevský, nice. Bill Masterton Memorial Trophy uděluje se v rámci fondu PHWA hráči NHL, který se nejvíce blíží ideálu vytrvalosti sportovního chování a oddanosti, kurva, holy fuck, very nice, to jsem ani nevěděl, že tohle ocenění mám, ty vole. Frank Jake Selkett Trophy uděluje se útočníkovi, který nejlépe vyniká v obranných aspektech hry. To je O'Reilly. Ted Lindsay Award uděluje se nejlepšímu hráči NHL podle volby členů National Hockey League Players Association NHLPA. A to jsem taky vyhrál já, takže už třetí ocenění. Morris Richard Trophy uděluje se hráči, který nastřílí nejvíce golů v základní části sezóny. Tarasenko. Nice. Mimochodem o Morrisovi Richardovi je dobrý film, to si najděte, ty vole. Je to fakt hezký, je to film, odehrál se to v té jeho době, prostě je to fakt hezký.
Jinak samozřejmě bych tady Vertek přivítal moje nový sledující. Vertek, nazdar. Arabičíc, nazdar. Vítám vás tady, Double M Foto. Pozdravte nás, kluci, do chatu, ty vole. Nazdar, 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 do prdele. Já musím taky kouknout na ten chat, ty vole. Jsem tady rozkecanej, vole, jako kráva. Jaký sásky budou, Timo, nebo jak? Boys, dík za reakci, vážím si toho. Mějte se skvěle, já zas ukážu, čau, čau, nazdar, M2, díky, jsi dorazil, čau, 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 brácho. Nazdar studio, nazdar OM, nazdar, nazdar. Nazdar kocoure, vole, dobrý, dobrý, co ty, bráško, dobrý, dobrý. Taky přemýšlím, že začnu rád M43, ale si ho jsem rád. Matarero, po dlouhý době, vole. Nazdar, boj, kurva fix. Prdele, mě tady hraje ta hudba celou dobu, kamarádi, sorry, omlouvám se za to. Matarero, nazdar, vole, jak to jde, brácho? Kámo, jak se ti hraje v Anaheimu, jsem tam chvíli hrál a nic moc, ale docela dobrý, ty vole, docela dobrý, ty vole. OK, kocůre, to jsem rád. Vertegu, Arabičec, Cheats, Double, pozdravte nás tady, kurva, borci, vole, jak se máte, vole? Takže ještě se podíváme na přehled formací. Uvidíme, s kým budu. Hele, kdo se sem přistěhoval, kamarádi? Alexander Ovečkin, Steel a já jsme v první lajně. Neskutečný první útok, ty vole. Silverberg, nevím, jestli ještě kapitán, uvidíme. Lindström, Mikaev, to je druhá formace. Isaac Lundström, nevím, jestli tady byl minulou sezónu, ty vole. Andreas Athanasiou, Walmark a Raymond, jsou Lukas Raymond, taky mladíček. A ty jsou ve třetí lajně. A Maxim Comtois, Antoine Morano, holy fuck, a Jack Kopačka, ty vole. Takže to jsou nováčci a ještě se podíváme, koho máme ve obraně. Tam je Jacob Larson, Kevin Shattenkirk, ty vole, nice. Matt Gerzlik, Brandon Gile, or Gule, Brad Kulak a Christian Juice, nebo Jaws. I don't know, jak to přesně přečíst, do prdele, vole, kurva fix. Takže to je, ještě pozor, ještě, ty vole, si musíme kouknout samozřejmě, vole, na golmana, ty vole. Merzlikins a Rick Ross, Rody Ross a Elvis Merzlikins, takže Gibson tady není, Gibson loni držel dobře, tybe, tak to mě trošku mrzí, jak vedení, vole, rozhodlo. Ale co se dá dělat, přátelé, jdeme do prvního zápasu. A máme tady ještě poslední přátelák v této přípravě na druhou sezónu v BL Pro na ročník 2021. 2022, samozřejmě přelom. Takže jdeme do toho, ty vole, jdeme do toho, necháme si ještě tady ty drezy, nějaký ten první mistrák začne v nějakých, vole, lepších drezech, vole. Bah, bah, Matenero, díky za štěkot, bráško. Kamarádi, krásných 31k, do prdele, díky všem, že jste tady, moc si toho vážím, nezapomeňte se s náma všichni zapojit do chatu, kamarádi, kurva. A pojďte tady pokecat, vole. Mám si dobře, taky si zahrání, že vlastně mám jí za Pittsburgh, hezky za Pittsburgh, Materero, výborný. Půlka týmu jiná, no urbeláčko, ale co se dá dělat, dobrý, ale hele, máme OVho, ty vole. Ten chtěl Stanley Cup podle mě, vole, takže šel sem. První lajna hodně našlapaná, kámo, první lajna hodně našlapaná. Cože? Gibson je v bráně. What, ty vole, takže já tam Gibsona mám, ty vole, tak to bylo nějaký pomatený, to bylo ta sestava na ten minulej zápas, nebo jak to je? Těžko říct, jdeme na to, ty vole. OV tamhle, nazdar, jdeme. Jinak přešel jsem letos do CCMu z Baueru. Dobře, Ove. Prdele, škoda, to jsem nezachytil. Nosím nově zastrčený dres taky. Prdele, vole. To je hodně, vole, ostrý game, ty vole, to bude. Zkoušel jsem mu to tam hezky vypíchnout.
Ale bohužel. Pojď zvojujte tam. Jdu na prkna, dobře. Hezky, hezky, brácho. Pojď, pojď, pojď. Ty vole, co je? Kde byl offside? Tak to chci vidět, vole, zpomalený záznam, ty sráči. Tak mi ukaž, kde byl offside. Vzadu? Ty vole, on tam střídá, vole, OV, jo? Ne, brzdil. Takže OV udělá offside, ty vole, jak to mrdám, ty vole. Nazdar, prochy, čau, brácho, vítám tě tady. Nazdar, nazdar, síkorka, nazdar, po dlouhý době. Jak se máš? Hele, to bylo dlouhý čekání. Tak pojď, jedem na bombičky, jedem na bombičky. Musíme vyhrát a jdem do ligy s dobrým pocitem, ty vole. Ale Ove nemá, vole, kouřový plexisklo, převzal jsem jeho roli já teda. Napadej, napadej, Ove. Sašo, vole. Bacha, bacha, Marchisot. Dávej. Ty vole, nedávám, neproměňuju tuhle šanci. Čekal jsem, že mi dá trošku dřív do prdele, vole, byl jsem hodně blízko už. Ale hezká akce, dobře mi to dal, ty vole. Bacha, bacha. Ne, to jsem nestihl vystřelit do prdele. A dostal jsem meltu ještě k tomu, střídám. Střídám, bacha. No hajzlu, jak to byla obrovská škoda, ty vole. Já jsem vás skvěl, ale ještě lepší by bylo kód na té obrazovce. Nazdar, brácho, ty vole. Hele, no, hele, prostě to kotko, nemůžete mě do toho tlačit, vole, kamarádi. Jako určitě bude, protože mě chytil jsem vždycky nějakou slinu, když jsem to měsíc hrál třeba prostě. Ale říkám, furt dokud nebudu mít kompa, se mi to hrá úplně nechce, no, tak uvidíme, vole. To dobře vyklek, pojď nahoru. Oh, dobrá teďka. Dobrá, vole, golfákem, letěla těsně vedle. Hele, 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 ty vole, tak to jsem připravil nesmyslně, ale ten pravák si měl najet k tyčce, to byl Ove, asi. No, jo, má kouřový, tak má kouřový, ne, tolik jako já, ale dobrý, vole. Ty vole, tak to byla obrovská škoda teďka. Dobře, dobře, dobře. Hezky, ty vole, dobrý, dobrý team shot. Hezky, ty vole. Ty vole, dobrá přesilovka, jako tak teď jsme kurva lajná, ale. Ty vole, jak to vyhodil, vole, kurva, z té lapačky, to nebylo ani možný, ne, snad takhle ven, rychle, prudce. Jsem skurvil. Ty píčo, to mi urval rameno, střídám radši, už bych jsem byl v prdeli, ty vole. Pak se prosím koukni, kolik máš gólů asistencí, já mám 85 gólů a 115 asistencí, celkově 200 bodů. No, to já tolik nemám, kámo, protože já jsem si stížil obtížnost kvůli tomu. A tím, že já to chci je trošku jako real, tak vole, jsem si stížil obtížnost kvůli tomu, abych nedával schválně tolik bodů. Byl jsem 160. na draftu, nováček, nechtěl jsem mít prostě za jednu sezónu, vole, 150 bodů, takže jsem to tomu trošku přizpůsobil, aby to pro mě bylo složitější. A takhle, ale pak se podívám, kolik celkově mám, no. Takže dostali jsme gola na 1-0, máme tady konec první třetiny, dámy a páni, moji kamarádi, my fucking friends, boy. Kurva, fix, vidím tady všechny sledující. Jdeme, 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 začíná nám, vole. První, teda druhá třetina. Marchisot byl na puku. Steel. Dávej, dávej.
Co to je? Já to takhle skurvím, proč mi nešel do backendu? Ty vole, viděli jste to, jak jsem si ho tam obtáhl tou stahovačkou? Neskutečná práce dogu. Can't find this man. Bacha, bacha. Ty vole, dobře, dobře. Ty vole, máme. Hezky, hezky, hezky. Dávej. Ty vole, z jakýho úhlu, bráško, střílíš? Střídám, jsem v červenej. To je škoda. Nazdar, kočky, ty vole. Čau, brácho, čau, brácho. Vítám tě tady, kámo. Jak to jde, jak se máš, brácho? Máš Series X, držel nebo klasický Xbox One? Mám Xbox One X, Series X ještě nemám. Hele, zatím... jako, musel bych prodat určitě X-ko, jako One-ko. A zatím nevím, nemá to asi ještě úplně smysl, ještě těch her moc není a tak, no. Takže zatím... když mám X-ko, prostě vanko, tak asi v pohodě jako zatím. Ale určitě časem do toho půjdu samozřejmě. Tak pojďme, tak pojďme, tak pojďme, tak pojďme, vole, kurva. Jak mám, zkrátil jsem teda čas, ty přáteláky hrajou jenom 6 minut třetinu. Mistráky bych dal na 8 minut, asi třetinu. Uvidíme. Ty vole, bacha. Aby bylo víc času, trošku možná. Někdy to bude potřeba. Pojď, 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 pojď. Hezky, ty vole. Mě lítám na dorážku jako debil. Škoda do prdele, vole. Fuck, fuck, fuck. Ty vole, co je? Ne, co to bylo, bráško? Jsem nechtěl, to jsem udělal úplně píčovinu. Sedím v Dánsku v lockdowne a učím se na zkoušky. Začal jsem pozorovat F1 u vás. Dal bych si někdy s vámi, no, aha. A máš možnost tam hrát, takže už seš na škole, kámo. Tak to gratulace, hustý, hustý, very nice, že jsme se o tom nedávno, nebo naposledy jsme spolu nějak mluvili, jsme se o tom bavili. Kámo, hustý, hustý, ty vole, co to je za obor? Je to nějaká, tak ty chtěl nějakou tu kybernetiku ne studovat, nebo co jsi to tenkrát, myslím, že mi psal. Hele, teď skončil Hermoš, ty vole, rychlej jezdec, co? Kdybys měl možnost, můžeš se zapojit, kámo. Myslím si, že bys se mohl zapojit, ty vole, návrat krále, brácho. Advanced Robotics, ty píčo, hustý, kámo. Hustý, ty vole. Kamarádi, máme konec druhé třetiny, je to 1-1. Max Pacioretty. A jdeme do třední třetiny, takže kočky, jako to je hustý, nemám tu jist bohužel, ty vole, škoda, škoda kocky, ty vole, kočky, škoda. A v jakým si městě přímo? A náplň, co z tebe bude? Nějaký inženýr, co bude stavět roboty, nebo co z tebe bude? Když to doděláš, ukončíš, ty vole, to bylo rukama do držky, vole. Tak jaká bude náplň práce, jestli ti to nevadí nám to tady takhle napsat. Prdele, vole, škoda. Hlavně nesmím dostat. Dávej to rychlejš, boj. Hezky. Naprkna jdu. Ty vole! Teď jsem ho podrazil, vole, no, protože ten Magor mi to tam měl hodit, vole, a já jsem nestihl pak zpátky, vole, chtěl jsem mu to vypíchnout a podrazil jsem ho, vole, tak to je v prdeli, jako, na tuhle herní dobu ještě, vole. Simulujeme hned do dalšího shiftu. Jako nevíš přímo, jako, co je záměr, co je, jako, za co budeš mít diplom, prostě. Nebo na co, nějaká specializace na něco tam je, nebo něco, proč to vyhazuješ, že oni mají ještě přesilovku. To je 5-4, já jsem na oslabení, jo.
Ty vole. Dobře to hraju. Hezky zblokovaný, bacha! Ne, ty vole, co jsem to chtěl hodit, vole, tím, vole, lobíčkem a on to takhle vystřelil na píču. Ty vole, jak oni to hrajou. Dobře, dobře, a jdem, pojď! Dělej, ty vole, to musíš jen... Hej. Ty vole, to do toho musíš jen bouchnout, kámo, jenom. Bacha, bacha, bacha. Ty píčo, boj, střídám. Vyhozeno, ty vole, ubránili jsme! Ubránili jsme nádherně. No a nějaký tvůj směr, nějaký uplatnění, kde bys to chtěl pak uplatnit? Třeba. Jdeme, jdeme, jdeme. Hele, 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 hele. Moc velký tenhle back. Ty vole. To měl ale Copley hodně jak jako na těžko na rameno. Měl jsem střílet team shot, vole, jenom v betony, vole. Nohaj zlu, kurva. Ale pojďme, machrujeme dál, je to jenom přátelák, musíme hlavně tady zabodovat. Hezky, je to gól, krásná vyhraná, vole, ty vole. A Ovečkin, vole, z jeho, vole, samozřejmě standardní pozice, golfák na volej a je to tam, na to musíme dávat hodně gólů. Mohl bych mu to nabíjet já, ty vole, aby se měl z toho ty asistence, vole, kurva. Holy shit. Nice, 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 I like it, bro. Boys in the hood. Tak tohle byla... Stýle Kanaďan nebo Američan? Nevíte, chtěl jsem říct česko-americko-ruská kooperace, ale on je možná Kanaďan. Dávej. Hej, jako. Galčeniak, bacha na něj. Ty vole. Offside, offside, offside. Hezky, hezky, pojď, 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 kámo. Ty vole. Drž to, drž to. Hezky, dobře jsem získal pásmo teďka, výborně. Výborně, vyměnil jsem taky plexisklo, ty brejle jsem nasadil. V oblasti medicíny, kočky, ty vole, nádhera, hezky, hezky, to je very nice. Kámo, díky, že jsi dorazil, měj se fajn, čau, kdyby to nějak šlo, měl jsi Xbox, určitě se pozvi klidně, kdybys měl chuť si zajezdit, brácho. Díky, díky, díky. Kolik to je zatím, furt 3-2 na ty. Vítáme tě taky tady, čau, čau, čau. Musíš sem dávat trošku informace nějaký, já teď nestíhám koukat na onliny. Koukal jsem, že to bylo 3-2. Hezky, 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 hezky. Pojď, pojď, to nezamrdej hlavně. Ne, ty vole, já myslím, že ho mám na holi. Chtěl jsem ho tam hodit do středu. Píčo, bacha. Dobře, víš, jak to jde. Dobře. Pojď, ouví. Hezky, škoda, ty vole. Ty vole, bráško. Zavřem to, bacha. Bacha. Do hajzlu, ty vole. Já si na to zaklepal, ty vole. To je amatérismus ode mě. Ale on mi to nemůže dát, když ví, že to nejde, ty vole. Hej, tenhle jak se rychle otočil, ten kapitán, vole, jich do prdele. Do hajzlu. Nazdar, Bobo, čau, brácho, vítám tě tady. Tak tohle jsme skurvili úplně, vyšlo jim to powerplay, ty vole. Jdeme do prodloužení, obrovská škoda, obrovská škoda.
25k, nádhera, 26 teďka vidím, bráško, už tady bylo dneska i 35 podle mě. Very nice, very nice. Tak a pokračujeme do prodloužení. My YouTube friends, pokud se v téhle chvíli koukáte na video a video se vám líbí, nedali jste ještě like, určitě ho tam bouchněte, dámy a pánové. Hele, začínám 3-3. Jdeme do toho, vole. Ty vole. Ty píčo, tak teď mi zatrnulo. Jdeme. Snad ne, ty vole, tahle střela vedle teď. Ty vole, pojď zpátky. Hej, to jsem... Offside, toho jsem se mu normálně dotkl, toho puku, toho vypíchování zas těžký, ty vole. Aha, dobře, brácho. Si jmenu dalšího z shiftu. Tak co, pojedu nájezd, ty vole? Pojedu nájezd, máme tady nájezdy, kamarádi. Aby se nám rozhodlo. Tak jsem zažádal o trade do jiného klubu a byl jsem vytradován do Anaheimu. Very nice, bráško, to je mousí, by to bylo v onlineu, že bys teďka přišel ke mně do týmu třeba. Ale to samozřejmě víme, jak to funguje. Tak jo, máme nájezdy, ty vole, kež bych mohl jít nájezd do prdele. Welcome back, everybody. Čau, brácho. Šedivej OV jede. Ty vole, nedal, jo. Tak pojď. Marchisold, ten je nebezpečnej. Marchisold, ten má prostě nájezdy vychytaný, ty vole, hezký backend. Ty vole, dobře mu to tam pověsil. Oh my goodness, je to tady, dámy a páni. Shit, to bylo hovno, vole. To bylo hovno, ty nájezdy, vole, to je v prdeli, vole. Nebyl jsem vůbec připravený na to, to je hned takhle druhej, ty vole. Pojdej gola. Yes, ty vole, yes. Dobře, brácho. Díky za narovnávačku tady. Dobře, Raymond jde, vole. Raymond Kalitri. Teď. Píča, vole. Si děláš prdel, vole. Tak ten kurva ustál tenhle tlak. Bohužel, dámy a páni, takže v tomhle přátelském posledním utkání v letošním přípravě na sezonu 21-22 jsme prohráli z Vegas a teď si tady dáme první mistráček. Doufám, že se na to do hajzlu těšíte. Tak co? Nadšení tam moc není. To je mínus, ty vole, no. A je to tady. A dámy a pánové, je to tady. Jsem dovednostní, tam se potřebuji GM, jdem se podívat za manažerem. A manažerkou, nebo co to je, Hazel Tanabe. Petře, chtěl jsi o něčem mluvit, co tě trápí? Jo, přemýšlel jsem o tom a chci být vytradován do jiného týmu. No. Nechci, ty vole. Chtěl jsem je pozdravit a... Doufám, že to máš fajn, holka, nebo pulpu, nebo brosy. Tak jo, 657 sledujících na sociálních sítích, not bad, ty vole, not bad. Podíváme se ještě...
Statistiky. Statistiky hráče. Tak to nic není. Takže vole... Jak se kouknu na to, kolik mám bodů celkově? Víme. Ty vole, tam se dějou věci tady teda, ty vole, to už je jak nějaký sci-fi, brácho. Hele, nevím, ty vole, kde najdu celkový moje statistiky, ty vole. OK, jdem se pustit do prvního kurva fix mistráku. Ještě teda tady bouchnu nastavení. Zvýším tam ten z těch 6 minut. Hele, dáme 7. Zkusíme dát 7 a uvidíme. To by mohlo stačit, ty vole. Tak. Jdeme kurva do toho. 4-2, no way, ty vole. A už je konec, Naty, už je konec. Holy shit, ty vole. Draky, no to by bylo úplně v topu, jo, kámo. Takže dáme tady ty alternativní drezy na začátek. Na první zápas sezóny. Začít hru, jdeme na to, ty vole. Koliká ta je minuta, Naty? No, to je tady, vole, hezký, ale jako jaký den v týdnu, vole, víš co, kámo, jako to je taky, vole. Teď už také je to napresovaný. Rogers Place v Edmontu. Hostí tenhle ten zápas. První zápas mojí druhý sezóny v kariéře Be A Pro, dámy a pánové, jdeme pomaličku, kurva, na to, ty vole. John Gibson v bráně, takže jsem rád, že Gibsona nevyměnili, protože loňskou sezónu chytal bravůrně. A jdeme na to, první zápas sezóny. Vyzkoušel jsem ho. Ne, offside. Nemůžu dělat chvíle offsidy. My 5-1 s Litoměřicema. Holy shit. Tak pojďme, to už je mistráček tohle. Tady už si nemůžeme hrát na hrdiny, vole, tady není čas na hrdinství, vole. Nabušená sezóna, kde byl. Dobře, obí. Ty vole, škoda. Hezky. Dreisaitl, ty sráči, vole. Ty vole, on to tam také skurví. To si dělá prdel ten obránce, vole. Ukaž to, ty vole, to si ze mě dělá, kurva, fix prdel. Že ho tam takhle skurvil. To je Shattenkirk, ty vole. Tak čum, jak to zajebal, čum. Ty vole, tak to si dělá i ze mě prdel, vole. A co on ještě udělal Kyselu, jo, ten frajer, jako. To si děláš prdel, ty vole, Yamamoto udělal Kyselu, jo, ještě. To byl vlastňák, ty vole. To byl ještě ke všemu vlastňák, vole. Fowler, ty vole, čum. Ty krávo, hoši, tak to je vstup do sezóny jako kráva, vole. Nazdar, Jirko, nazdar, brácho, vítám tě zpátky, vítám tě tady, all. No, Alach News, holy shit, bráško. Já i karomaj jsem přemýšlel, jak to mám přečíst, vole. Vítej tady, kámo, nazdar, pozdrav nás taky tady do chatu, bráško. Já jsem Lodo. A užij si tenhle ten NHL streamek.
Nebo to je All News? Ten tvůj nickname, bráško, co? Jo, vypracovaný gol, jo, ty vole. Takováhle sračka, ty vole. Tak, pojď mi ho. Nádhera. Vole, na OVho, to musí být jistota, tam musí padat góly. Ne, já ho netrefím, vole, co to je? Co to je, Dogu, ty vole? Podražení, přesilovka, je to tam. Přesilovka, jdeme na to, co je, já tam nejsem na ledě, na první přesilovce. Jdeme, musím mě tam s OVím, ty vole, musím mu to tam nabombit na volej. Já tam nejsem s OVím, ty vole, co to je za přesilovkovou lineu? A netrefím bránu, kámo. Mi to zblokuje, hej, drží mě před bránou, sudí. Ty vole, dobře do protipohybu jsem to myslel. Hele. Ty vole, zkusil jsem jí tam. Pěkný team shotek do betonu jenom. A Saros to vole tohle chytá. Golmánek Oilers číslem 73. Se mnou zatím poradil. Tady to byla první, ale moje velká šance dneska. Jsem tam měl zavěsit jako hovado. Pojď. Ty vole, ne, to neprojde, vole. Máme přesilovku, ty vole. Oh, nádherný, vole. Obrovská škoda, že to nevyšlo, ty vole. Střídám, jsem, vole, jsem na pokraji zkázy už, ty vole. Jo no, čete, to musíte sázet všichni, když tam vypíšem ty sázky, boys, ty vole. Boys and girls, to musíte sázet všichni, ať to má smysl, ty vole. Ty vole, teču 0-2, do prdele, ty vole. Výlet, ty vole, do Edmontonu. Dobrý výpich. Bacha na Yamamoto, ty vole. Kurva, to je nebezpečná lajna, tohle jako smrt. Dobře jsem to otlačil. Nádherná prácička. Škoda, Connor McDavid zachytil tenhle ten pas. Výhoda, já jdu ven, já jsem ho sekl, McDavida. Omylem, já mu chtěl zvednout hůl, ty vole. To jsem, vole, blb, ty vole, zasbírám trestní minuty úplně zbytečně. 4-3 tůmič, nice, dobře. Ty vole, to ještě musíme srovnat, vole, baníček. Ještě se nesázelo, kámo. Jedna dva, ty vole, tady začíná být drama, kurva, v závěru první třetiny. A ještě máme přesilovku. Ne. Ty vole, on mi to vypíchne, vole. Tak hezky jsem si ho obešel. Vole. Gipsy, máš to, vypadni, vole, já mám o to, vole. Pojďme, já musím přivést body, ty vole, domů, do Anaheimu. Ty vole, drží mě! Škoda. Máme tady závěr první třetiny.
Zazvonila nám siréna. A Seros zatím drží Oilers. Gól, ty vole, nice, kdo? Sází se bodama, Kentaure. Kdo dával na ty? Tak pokračujem. Zéma, hezky Zéma. Ten se vyjecoval proti Kadani, vole, kde působil ještě loni. Ze Zemič, vole, brácho. Hej, mě sere, jak oni mě drží, ty vole, a já s tím nic nezmůžu, vole. Mě hraje do těla, když nic nemám puk. Hezky. Co je, vole? Škoda, pokračujem. Letang dostal meltičku. Timo, udělej, oni vsadí, vole, chat. Musíte vsadit minimálně aspoň dvojku třeba, jestli máte. Minimálně. Hele, chate, žádný bytíčky mi sem nechodí poslední dobou. Co se děje, kurva, jako? Co se děje? To musíš dát z tý líčku, ty vole, jako. To prostě nemůžu vědět, ty uděláš kličku na modrý, brácho. Tady by byl dobrý ten skládač, kdyby byl na tom krku. Hej lidi, máme zítra s tým už budou nový emoty, máme připravený nový emoty, snad to Twitch schválí do zítra. Hezky! Ty vole, co je, ove, ty vole! To musíš dávat, brácho, to máš dorážku do prázdný brány, boj. A Ruben. To je v prdeli, vole, na toho McDavida jakýkoliv zákrok uděláš, tak to je faul mi přijde, ty vole. No tohle bylo jasný podražení, ty vole. Brácho, to nejsou lové. A jinak je taky novej komand, kamarádi, napište si vykřičník a gír. Pojďte, vykřičník gír, 5-4. Holy shit. Very nice. Cože, gol 5-3 KD. 5-4. Oh, hustý, dobře, Kaďák, ty vole. Kentaure, gír, jako anglicky gír. Ale je to ještě špatně složený, ještě se o to musíme trošku postarat, tam nejsou vůbec, není to vůbec rozdělený. Timo možná za to dá čárky za ty věci, aby to bylo dobrý, ty vole. Aby to bylo nějak rozdělený trošku. Ty vole. Dobře. Ne. No píči, vole, ten McDavid, hoši. Ten jak je silnej, ty vole, na puku, rychlej, ty vole, jakýkoliv zákrok, tak je faul, vole, na něj. Čum, nejde trefit. Macha. Jdeme. Střídám, vole, to je šílenost. Jako 1-3, vůbec na ně nemáme, mi přijde, úplně nás drtěj, ty vole. Dva, čtyři, vole. Hele, já zatím jsem bez bodu, ty vole, ne. Zatím bez bodu, vole, kurva. Ale to přijde všechno. Ty vole, on to zablokuje, jako ten steal, vole, hoši,
Tak my jsme jaloví tenhle útok. Měl by to rozhodit, vole. Hej, to jdi do prdele, zase faul na toho McDavida. Hej, teď jsem se... Tak ukaž, vole, hele, tak ty vole, to mám nervy, protože je na toho rozhodčího. Ukaž, že jsem se vůbec nějak dotk, ty vole. Hele, tady jede, ukaž. Ukaž, to mě zajímá, vole. Hej, děláš si prdel, co to je? Čum, jo? Tady jsem ušel pod hůl, teď. A čum. A tady čum, teď mačkám na zvednutí hole a on dá jako hákování a čum. Ani jsem se ho nedotk, čum. Je 3 metry ode mě, když ho háku. Ty vole, tak víš to, jak je na píču udělaný to AIčko, že on tím, že je jakoby dobrý, tak aby to bylo... Aby to dali najevo, tak jako každý zákrok, co zkusíš, tak on je tak rychle a tohle, že je faul. A přitom ten frajer je 3 metry ode mě, ty vole. Fuck off EA Sports, ty vole. Fuck off, ty vole, vysráči. To je velký hovno, co jste tady vymysleli s tímhle NHLkem, ty vole, v tomhle tom smyslu, ty vole. Jako do hajzlu, ty vole. James Sobalski. Jdeme. Jsem venku, musím dát góla prostě. Padni, vole, ty zmrde, vole. Už budu ostrej, vole, tak co trenére? Co je brlí? Tohle je vyrovnané utkání a další gól musíme dát my, jdeš do toho. Kouči, rozumím, pokusím, že jako bylo pro našeho týmu. Dobré, rozumím, kouči, trenére, šoupnu tam další gól. Hele, OK, zkusím, že ho dám, zkusím ho dát prostě. Musím se hecnout. Tyve, oubí, vole, ten je ošklivej. Jsme na ledě, vole. Sázky právě začaly. A přesně to ještě spadá, vole, týhle situaci. Už nebudu vůbec mačkat to nadzvednutí hokejky, vole, protože to bude akorát faul, ty vole. Mně to nejde vystřelit normálně, ty vole, snad mi přijde. Mě zabil. Chtěl jsem jít do středu tou kličkou, to je v prdeli. Střídám, vole. Ty vole, tak to dostávám nálož, ty vole, nálož. Bude prodloužení, very nice. Tak co, hlasujte mi tam, kamarádi, hlasujte mi tam. Používejte své věrnostní body, ale první zápas se mi vůbec nedaří. YouTube, čete, vůbec se mi nedaří první zápas, už prohrávám 2-5, ty vole. Tak to je hodně, vole, jako trpká, vole, příchuť k začátku této sezony. Hej, hákuje mě a nic, vole. Hej, to jsou, oni jsou silný, ale kurva. Proč to nedáš, ty vole, bráko? Já zmáčkal nahrávku a hned jsem mačkal střelu až 3 z vole. A ty vole, ono mi to vystřelilo místo nahrávky. To je obrovská škoda, se k něčemu nejsem schopný dostat teďka. Byli jste staženi ze hry, můžete pokračovat ve sledování utkání nebo odchodem simulovat zbytek zápasu. What? What? Čum, on mě posadil. Byli jste staženi ze hry, to se mi ještě nestalo.
Ty vole, tak to je hodně nepovedený utkání, takže on mě z první liney mě posadil teďka ten trenér, jako. Co si ze mě děláš, vole, prdel, ty vole. A už mě tam nedá, ty vole. 6-2 tečem, tak to je hodně, hodně ostrý, ty vole, tohle. Tenhle začátek, ty vole. Tak to je hodně hořkej, vole, začátek, úvod do druhý sezóny Fukin Pro. Bohumi, bráško, děkuju za třetí měsíc, kámo, moc krát děkuju, bráško, moc si toho vážím, díky, kámo, díky moc. Ale zrovna v takhle smutným momentu, bráško, kdy já jsem nedokázal prostě vybojovat ani jeden bod a ještě mě kouč posadil, tak to je ostuda normálně. No a teď čum, EA Sports, fuck off, hej, hej. EA Sports, fuck off, co děláte, ty vole, trenér mě posadil a teď mi říká, že jsem myslel hru, to není možný přece. Jako ty vole, měl jsem dát gól, ani jsem nesplnil a on řekne, dobrý ty vole, tohle prostě vole, není možný, že takhle může fungovat, vole, tahle hra. Minuta do konce, jdeme do oslabení, 8 podrážení. Furt 5-4. Tak tohle vole, tohle chat mají YouTube. Na tohle klidně budete moc dát dislike, vole, když budete chtít, ty vole. Protože... To je hodně, hodně, vole, jako... hodně hořký, tohleto. Now let's take a look at some of the rest of the action tonight in the NHL. Jsme nasraný kačeři, vole. Looking to steal 2 points against the Oilers. Edmonton. F-ko, ty krávo, čumkoliv mi to ubralo. To už nesmím nikdy mít, ty vole. Minus 1, ty vole, 5 střel, osobní souboje 2, čas na ledě 18 minut. Ty kráso. Tak to je hrozný, vole. OK, a jako druhý zápas nás bude čekat Columbus Blue Jackets. Tohle byl první díl z druhý série NHL 21 Pro. Pořád pokračuju za NAM, jak jste mohli vidět. Pokud se vám to líbilo, dejte mi like, pokud se vám to nelíbilo, klidně dejte palec dolů za ten výkon, co jsem tady dneska předvedl do prdele. Ale vyzvu vás taky k tomu, abyste mi dali odběr na mém kanále, kamarádi, potřebuju tam dostat už těch 1000 followerů. Díky za to moc, když budete chtít sdílet nějaký videjko, nebo můj kanál někde na Facebooku, na Instagramu, budu za to kurva fix moc rád. V neposlední řadě bych vás pozval na moje streamy na Twitchi, lildoc.cz, odkaz najdeš v popisku videa. Kdy vysílám a teda všechno jedeš na Twitchi a rád bych vás taky pozval k tomu, nebo vyzval k tomu, ať se kouknete na můj CBDčkovej e-shop www.cannabidoc.cz, najdeš taky v popisku videa a prohlídneš si můj sortiment, moje produkty, co tam prodáme, kdybyste se chtěl kdokoliv na cokoliv zeptat, tak mi neváhejte napsat a sledujte mě taky na mém Instagramu a na mém Facebooku, odkazy najdete tady dole pod videem. Takže tohle byl dnešní díl, dámy a pánové, já jsem Lil Doc a mějte se kurva fajn, u dalšího videa se vidíme, čau.